Já jsem na ostrov Kočang nepřijela, ale obdivovat jeho krásy. Já jsem se přijela podívat na jeho podmořský život a dokonce jsem si tady udělala také pokročilý kurz na potápění. A proto jsem další dny strávila podmořskou hladinou na hloubkovém a nočním potápění. Proto jsem si dneska pozvala do studia zkušeného potápěče Petra Vonku. Dobrý den. Abych si s ním popovídala trochu právě o tom potápění. Vody kolem Thajska jsou prostě úžasné. Je tady také spousta potápěčských základen, je tady hodně co dělat. A kde jste se tam potápila ještě? No, já jsem byla kromě Koh Tao, to je taky thajský záliv, tak jsem se potápila také na druhé straně Thajska, to je v Andamanském moři, v těch světoznámých lokalitách kolem Similanských ostrovů, kolem Surinských ostrovů. A můžu říct, že to na mě opravdu zanechalo